Vítejte u měsíčního přehledu univerzitních událostí. Naše štáby pro vás každý měsíc natáčejí to nejzajímavější z dění na jednotlivých fakultách. Pojďme se společně podívat na to, co jsme pro vás natočili za měsíc duben. První pomoc si na vlastní kůži mohli zkusit studenti medicíny. Kurz simulační pomoci, pořádaný nezávislou organizací IFMSA, tak vystavil studenty situacím, které je mohou potkat i v reálném životě. Resuscitace, stabilizování zraněného po pádu na kole anebo obvazování poraněných končetin. Jedná se o situace, na které by měl být teoreticky připravený každý z nás. V reálné situaci ale člověk často spanikaří. Simulační kurz první pomoci, pořádaný nezávislou organizací IFMSA, se právě na tyto situace snažil studenty připravit. Akce je určená pro studenty medicíny, pro studenty všeobecného lékařství a jsme rádi, když přijdou studenti z různých ročníků, takže od prváku do šestáku se můžou zúčastnit. My vlastně namícháme do týmu po třech a potom řeší ty situace. Pro skupinky bylo připraveno 5 stanovišť. Důležitá byla jak rychlost, tak zároveň správnost provedení. Po ošetření zraněného čeká skupinu konzultace případu se zkušeným lektorem, kterým poradí, jakým způsobem mohli postupovat lépe. Máme připravené checklisty. Na těch checklistech máme v bodech nastíněný správný postup toho, jak bychom chtěli, aby účastníci postupovali. A snažíme se, aby si odnesli vždycky jednu věc, jednu takovou take-home message. Účastníci kurzu si museli ve skupinkách rozdělit role a spoléhat se jeden na druhého, protože zraněných bylo na jednotlivých stanovištích i více. Líbilo se mi, že ty situace prostě byly fakt jak kdyby to bylo ve skutečnosti, já jsem se do toho úplně vcítila. Akce byla náročná nejen pro zúčastněné, ale i pro samotné organizátory, kteří nad přípravou náplně kurzu strávili bezmála 2,5 měsíce. Určitě bychom v tom rádi pokračovali, ale uvidíme, jak budou dostupní naši lektoři, což jsou většinou studenti 5. a 6. ročníku. V rámci organizace IFMSA mohou studenti vyjet na stáž do zahraničí anebo se zúčastnit různých dobrovolnických projektů. Pro Muni TV Matěj Hudák a Zuzana Novotná. Už po několikáté se na Fakultě sociálních studií konal jarmark neziskových organizací Jeden svět. Nejen studentům, ale i ostatním zájemcům z řad veřejnosti se představilo 29 neziskových organizací, které pomáhají a vzdělávají třeba v sociální a kulturní oblasti. Organizaci pro podporu oběti domácího násilí, propagaci zdravého a ekologického životního stylu nebo ochranu lidských práv. Tyto a desítky dalších neziskových organizací představili svou činnost na Fakultě sociálních studií Masarykové univerzity v rámci projektu Jeden svět. V řadách dobrovolníků byla i Alexandra Mateásková, pro kterou je Fakulta sociálních studií její alma mater. Před 5 lety totiž získala bakalářský titul z environmentálních a genderových studií. Jarmarku se zúčastnila, aby upozornila na to, jak jsou některé veřejné prostory pro vozičkáře nevyhovující. Předvedla, s jakými potížemi se každý den střetávají a zájemcům umožnila si takový život vyzkoušet na vlastní kůži. Já jsem se setkala s tím, že mi někdo říkal, že se rouhám, že se jako nemám, že se nemůžu být veselá, když jsem přece na vozíku a potkalo mě takový neštěstí. Hnutí a spolky neustále potřebují dobrovolníky. Proto si na jarmark přinesli náborové formuláře, petice, ale i pokročilé technologie. To vše, aby přilákali nové členy. My jsme ekologická organizace Greenpeace. Máme tady dneska na vyzkoušení virtuální realitu, kde se můžete podívat na Arktidu. Já jsem rád, že jsem to tady mohl navštívit a myslím si, že je fajn vidět tolik inspirativních lidí, jak se jako už mladí zapojují a moc mi to líbilo tady. Jarmark neziskových organizací úzce spolupracuje s festivalem dokumentárních filmů Jeden svět. Tak tento jarmark je v podstatě také završení spolupráce neziskoviek a Jedného světa, keďže oni nás počas festivalu propagují s tým, že často rozoberáme témy na festivale, ktoré sa ich nejak týkajú a ponúkajú nám okrem propagácie aj debatérov a podobne. A vlastne my im tuto dávame priestor nejak si získať dobrovoľníkov, osloviť verejnosť, predstaviť sa, takže preto to robíme. Pro Muni TV, Petr Uhlíř a Anastasia Kriušenko. Simulovaný soudní spor nazvaný Moot Court Competition si mohli budoucí právníci vyzkoušet na půdě své fakulty. V této soutěži studenti prověřili argumentační dovednosti a znalosti v oblasti římského práva. Moot Court pořádá nezávislá organizace studentů ELSA Brno. Mezinárodní soutěže Moot Court Competition se účastní studenti z veřejných a soukromých právnických fakult z České i Slovenské republiky. Koho Moot Court zaujal a chtěl se přihlásit, musel si sestavit tým o maximálně 3 členech. Do soutěže se přihlásila i 20-letá Nikola Honzová se svými 2 kamarády.
Tak já jsem se vlastně do soutěže přihlásila s Denisem Vasuvem a Patrikem Badíkem. A o této soutěži už jsme slyšeli delší dobu. Říkali jsme si, že by to mohla být dobrá zkušenost a hlavně příprava na zkoušku. Soutěž nabízí studentům výjimečnou příležitost projevit své dosavadní dovednosti před porotou, která je složena z profesionálů. Nejenom, že studenti prohloubí své znalosti v daném odvětví práva, ale tyto praktické zkušenosti přinášejí studentovi i výhodu v jeho budoucím povolání. Římskoprávní Moot Court je soutěž, kterou pořádáme na fakultě každoročně. Je to dvoukolová soutěž. První je písemné kolo, kdy soutěžíci dostanou od poroty nějaký případ, který řeší. Následně je krátká porada hodnotitelů a poté je ústní kolo, kdy se poroci doptávají na nějaké otázky a obhajují, co napsali. Ústně obhájit svou práci měly možnost 4 týmy, které předvedly nejlepší výkon v části písemné. Do finálního kola, které proběhne 4. května v Praze, postupuje vždy jeden nejlepší tým ze zúčastněných fakult. Tento ročník ovládl dvoučlenný tým tvořený studenty 3. ročníku Klárou Řezáčovou a Ondřejem Pavlechou. Letos jsem to nečekal. No. Já jsem tu už po 3. kolegyně poprvé, nicméně říkám, už máme oba za sebou 3 roky, takže nějaká příprava teď bezprostředně neprobíhala, prostě jsme projeli literaturu, která byla poručená a tím to skončilo. Motivací pro přihlášení se do soutěže ale nebylo jenom prohloubení dovedností. Účastníkům soutěže bude odpuštěn jeden příklad k zápočtu a vítězi dokonce celý zápočet. Pro Muny TV Tomáš Hryvňák a Simona Šimková. Budoucí kantoři nebo třeba i ti, kteří už krátce vyučují, si mohli díky akci s názvem Týden učitelství osvojit znalosti, které by se jinak dozvěděli až za pochodu ve třídách plných dětí. Univerzita se tak prostřednictvím seminářů snaží zmenšit propast mezi přípravou učitelů a reálným světem škol. Největší digitální dílna v České republice, FabLab Brno, otevřela své dveře studentům, firmám a nadšencům z široké veřejnosti nejen do světa 3D tiskáren a gravírovacích strojů. Po krátkém proškolení dostanou přístup k profesionálnímu a drahému vybavení i laici. Služeb FabLabu využil i náš bývalý student. Petr Bouchal, bývalý student VUT a Masarykovy univerzity, je vášnivým cestovatelem. Při svých cestách po světě ale narazil na problém na ekologického plýtvání stanu. Ty se totiž po jednom použití většinou vyhazují. My jsme přišli s vlastním řešením. Jedná se vlastně o stanový hotel, kam lidi přijedou, mají tam ručník, normální madraci a ekologický stan. Odjedou, my stan zbalíme a potom se přesuneme na další město. Aby zrealizoval svůj nápad, využil digitální laboratoře FabLab v Brně. Když jsme přišli do FabLabu, tak jsme chtěli plachtu dávat tady nahoru, ale díky prototypování jsme přišli na to, že ta plachta bude lepší tady ze spodu, na háčcích. Služeb nově otevřené první digitální dílny mohou využívat nejenom technici, ale i putilové, kterým ke splnění svých snů chybělo jenom profesionální vybavení. K dispozici jsou tu i 3D tiskárny, které takovouto malou lepku vytisknou přibližně za 2 hodiny. Zájemci si však můžou naskenovat svou vlastní hlavu a v reálném měřítku ji později vytisknout. Nejoblíbenějším nástrojem mezi nováčky je laserová řezačka, kterou nám představil manažer FabLabu Tomáš Mejzlík. Takže gravírování znamená to, že tam je vypálený vlastně laserem, což je soustředěný výkon na malém jako bodě, na malé oblasti. Ono to gravíruje tak, že to vypaluje do toho dřeva a tento dřevo jakoby hoří. Proto taky, když se podíváte tady na tohle, tak je to takový tmavší. A když se podíváte na tu hranu, tak je taková černá, je prostě opálená jako teplem. Není to žádný mechanický opalování, ale je to teplný opalování toho materiálu. Určitě bych to doporučila svým známým. Některé věci jsou tady zajímavé, třeba právě ta trička, která si může člověk sám vyrobit. Myslím, že každý se najde něco, co ho zajímá. Na ploše 182 metrů čtverečních se rozmístilo vybavení za 3 miliony korun. Největší částku investoval Jihomoravský kraj, aby podpořil podnikání v oblastech, které mají ekonomickou budoucnost. Pro Muny TV Alžběta Kvitová a Anastasia Kryušenko. Po zrušení hokejového univerzitního souboje přichází další rána pro fanoušky studentských zápasů. Fotbalový souboj univerzit organizátoři nejprve o týden posunuli kvůli nepříznivému počasí. Teď ho ale zrušili úplně, a to proto, že se po přesunu data kříží se zápasy vyšší ligy a univerzity tak nejsou schopné postavit vlastní mužstvo. Už je to 20 let, co Akademický senát Masarykovy univerzity odsouhlasil vznik nové fakulty. Dny fakulty sociálních studií zahájili držitelé stipendií Inocence Arnošta Bláhy svými prezentacemi.
Hlavní bod programu představovalo celofakultní shromáždění akademické obce a předání cen a grantů vynikajícím studentům. Fakulta sociálních studií se ve čtvrtek ráno rozezněla studentskou hymnou. V aule se sešla celá fakultní akademická obec, aby v rámci dnů fakulty ocenila talentované studenty. Mezi oceněnými byla i studentka doktorského programu oboru psychologie Martina Černíková. Působím vo viacerých projektoch, ktoré sa zaoberajú obecne vplyvom internetu na ľudí. Konkrétnejšie jeden projekt je zameraný na vliv technológií v poruchách príjmu potravy a ďalší projekt, z ktorého vychádza moja dizertácia, je zameraný na riziká príležitosti internetu pre deti a dospievajúcich. Děkan fakulty Břetislav Dančák slavnostně předal stipendia Inocence Arnošta Bláhy a vyhlásil vítěze grantu pro vydání vlastní publikace. Martina Černíková se spolu s dalšími třemi kolegy odnesla cenu děkana. Co pro vás cena děkana znamená? No, tak pro mě to hrozně zaskočilo, protože že to děláme dobře a že v podstatě to bylo také potvrzení toho, že ta moje práce je dobrá. Ceny děkana jsou v podstatě uspůsobeny rytmu života na fakultě a reflektují jednotlivé stupně studia na fakultě a snažíme se tím zvýraznit, ocenit ty studenty, studentky, kteří dosáhli nějakého významného úspěchu. V posledním bodu programu s názvem Pilíře společnosti se představily absolventské hvězdy Fakulty sociálních studií. Mezi přednášejícími byl i psycholog Martin Loučka, zakladatel Centra paliativní péče a odborný asistent 3. lékařské fakulty Univerzity Karlovy. Řekl bych, že škola mi dala nějakou motivaci měnit svět k lepšímu a dala mi nějakou jako touhu prostě dělat věci, které mají smysl a nějak nestrácet čas zbytečnostma. Určitě mě vybavila i nějakou metodologickou dovedností a nějakými znalostmi té akademické práce, kterou v současnosti můžu hodně využívat. Kromě předávání cen si účastníci vyslechli zprávu o stavu fakulty a její budoucnosti. Následovala debata na toto téma, do které se zapojili zejména zaměstnanci školy. Pro Muni TV Petr Uhlíř a Klára Ješinová. Hlasování pro krále a královnu Majálisu 2017 se pomalu blíží ke konci. Kandidáty za Masarykovu univerzitu jsou Cleo a Cezar, neboli Monika Latýnová a Jan Cezar. Rozhovor s nimi čekejte už brzy na našem kanále. Hlasovat pro ně můžete až do 6. května, tedy do data samotného Majálisu. A to už je z měsíčního přehledu událostí na Masarykově univerzitě všechno. Děje se na vaší fakultě něco zajímavého, u čeho bychom neměli chybět? Napište nám na náš e-mail nebo na sociálních sítích. A pusťte si nás zase příště u dalších zpráv. Na viděnou.